se možná divíte, co právě dneska, v tento den děláme s modelem Traxxas X01 s motorkou mého kamaráda, s naší hosteskou na Masarykově okruhu. Ano, akce ostrá s názvem Sprint 2012 až 8.8.2012, ale tak jako OneLab, který byl 28.3. se neobešel bez generální zkoušky, tak ani Sprint 2012 se bez generální zkoušky prostě obejít nemůže. Proto dneska jsme přesně v jednu odstartovali náš generální test, kdy si vyzkoušíme, kolik to auto jede, jestli vydrží, jestli moje chlazení, které jsem vlastně měnil, bude v pořádku. A hlavně, kolik to auto teda ve skutečnosti jede, jestli jede 150, 160, 180, nikdo neví a taky nikdo neví, co se stane. Pokud ta první část, tedy test top speedu, dopadne na výbornou a nic se nestane, bude malá přestávka, já vyměním baterky a pojedeme jenom na ukázku Sprint s pevným startem proti téhle motorce po obsahu 600. Tu bude řídit Adam Černý a budeme trénovat nejdřív ty startovní procedury tak, aby toto 8.8. dopadlo už bez problémů. Navíc máme na to hodinu a zjistíme, jestli všechno za ten časový interval jsme schopni zvládnout. Takže, co nás čeká? Máme tady model Elektro v současné době podle výrobce Traxxas nejrychlejší RC Supersport na trhu. To auto je elektrický pohon 1:7. Základ tvoří plasty plněné uhlíkem, 3 mm šasy vrchní, 3 mm šasy horní a spodní, pasivní chlazení náporový pro motor. Mám tam nasystanovanou GPS, která nám nezávisle na Traxxas Link ukáže maximální rychlost. Pokud to auto rozbiju, možná už nepřežije ani ta GPS. Máme tady pro ten ostrej test rychlosti 2 6 články Bionic, který mě dají dohromady 60C a kapacita je dohromady v součtu 4200. 1,5 kW Mamba Monster a k tomu uspůsobený regulátor taktéž. Převod koncovej pod 4 celé. Pneumatiky už jsou teďka rozehřátý a já ještě vydržte, donesu teploměr, aby jsme si změřili teplotu asfaltu a teplotu ovzduší, ale bude to přes 30 stupňů. Digitální teploměr, který přežil 4 dny deště, nám ukáže, kolik má asfalt, takže test proběhne při 50,8 asfaltu a teplota ovzduší, tu nevím, jestli přesně změřím, protože ano, 34,8 vzduch, takže 50 stupňový asfalt, to bude hodně nápor na tento systém a obávám se, že jedním z problémů, který budou, že se mě vypne regulátor pro přehřátí, ale to dnešní test je, když se něco dneska nezdaří, nic se nestane, máme měsíc na to, aby jsme dali věci dohromady. A teďka ke sponzorům. Tahle ta akce, víceméně i ta generální dneska zkouška, by se neobešla bez generálních sponzorů, kterým je potřeba poděkovat. A když se z hůry vyšší něco stane a 8.8. se nekonalo, tak i tak už máme dostatek záznamů. Prvním sponzorem je samozřejmě Masarykův okruh, který nám poskytl prostor pro tyto testy na svém okruhu a to v prostoru cílové rovinky. Firma Černý prodejní automaty nám zapůjčila motocykly, respektive dneska jeden z motocyklů. STS Kojkovice, trošku nadřazený název, nám dodají 8.8. sportovní Supersport Porsche 911, který pojede ten pevný start. A pak tu máme dílčí sponzory toho modelu samotného. Jednak dodavatelem byla Astra, společnost s ručením omezeným z německého produktu, která poskytla větší část ceny. A potom tu máme Centrum Zpět, Freezone a Edoku, kteří nám, včetně e-trafiky, zasponzorovali dílčí části to auto samotné. To auto má zhruba 5 kg čisté váhy, to znamená, já budu rozjíždět 5-kilový model a nebudem to zdržovat, já si myslím, že to hlavně jsme si řekli. Jdeme na první část. První část bude, že jedna kamera bude dole na dráze, dvě kamery se mnou půjdou na padok, jedna bude bezprostředně u mě a já si zapnu model a začnu pomalu rolovat na cílové rovince. Zkusím si vytrmovat model, zjistím, zarozumím, jestli to auto na tu rychlost má. A když dá pambu, tak potom zkusím dosah, abych neměl rušení a pojedu a vytestuju ten maximální výkon. Jak to dopadne, uvidíte na kamerách, jestli špatně, jestli dobře, jestli to zhoří, jestli se to rozbije, o tom ten test je. Když to dopadne dobře, pouze si dáme 10 minut pauzu na výměnu baterií, necháme skládnout motor a pojedeme sprint proti téhle mašině. Takže já si myslím, že teďka záznam přerušujeme a my se jdeme připravit na první část testu, která je, si myslím, nejzajímavější a možná taky pro mě a pro všechny nejnáročnější. Ty bočnice, jak vidíte, tak ty okamžitě chytám k tomu spodku
aby se mi nestalo, že se mě vibrací karoserie nějakým záhadným způsobem zvedne, chytne se mě do kol a způsobí mi nehodu. Takže to udělám úplně prostě tady touto páskou po většinu délky a tím zamezím tomu, že by se mě kastle dostala tam, kam nemá. To je první věc. Vidíte, že ji licuji přímo se spodkem. Dejme tomu, že to nebude na pohled moc pěkné, ale každopádně to bude 100% funkční. Takže hotovo. Máme to. Takže vyzkoušíme si pojezd. Ano, brzda už nám taky funguje, takže já ještě z jednoho důvodu přichytím přední masku, aby se mě dostal vzduch pod model. A tak to. Aby nemohlo dojít k nějakému vyšílení. Tak, v této chvíli mám auto připraveno a myslím si, že není co řešit. Jdeme na